Ve Slaném vlastnil jeho otec lékárnu. Jako devítiletý hrál ve filmu Zpívající pudřenka 1959. Pak měl výraznou roli nemocného chlapce ve filmu Holubice 1960. Během let 1960 až 1985 hrál v dalších 7 filmech. Ve svém zatím posledním celovečerním filmu Lotrando a Zubejda si zahrál komparzní roli poutníka. Po maturitě na Slánském gymnáziu asistoval ve filmovém studiu Barrandov režisérům Karlu Zemanovi a Věře Plívové-Šimkové. V roce 1975 absolvoval studium režie na FAMU. Během studia natočil Psoty Lopoty 1973 a absolventský film Kapři pro Wehrmacht 1975. Přepis povídky Oty Pavla pro bratislavskou televizi režíroval v letech 1975 až 1976 13 dílů magazínového programu pro mladé Ráčte vstoupit. Poté pracoval ve filmovém studiu Barrandov jako pomocný režisér Oty Kovala a samostatně debutoval filmem Ze života textilních učnic Housata 1979. Během let 1980 až 1982 vytvořil volný triptych Ze života dospívajících, kde spolupracoval se scénáristy Radkem Joronem a Ivo Belantem. Jen si tak trochu písknout. 1980. Jako zajíci. 1981. Sněženky a machři. 1983. S Radkem Joronem v roce 1987 pracoval na filmu Proč o příčinách agrese fotbalových fanoušků. Zájem o mladé projevil i v televizních seriálech. Např. Třetí patro. Pro televizi natočil inscenace Už mu to začalo. 1983. Panská jízda. 1983. V celovečerní tvorbě pokračoval filmy Krajina s nábytkem. 1986. Sedm hladových. 1988. Nemocný bílý slon. 1989. Pražákům. Těm je hej. 1990. Již spolurežíroval s Michaelem Kocábem. Lotrando a Zubejda. 1997. Stal se také režisérem šestidílného seriálu detektivních komedií Případy detektivní kanceláře. Ostrozrak. Ten vznikl podle románových předloh Josefa Škvoreckého a Jana Zábrany pro Českou televizi. Detektivní příběhy se odehrávají v Praze konce 30. a počátku 40. let. Dramaturgy byly Helena Slavíková a Eduard Werner. Se scénáristkou Ivanou Novákovou úzce spolupracoval. Na obrazovce se objevili Ondřej Vetchý, Barbora Srncová, Bohumil Klepl, Josef Sommer, Viktor Price, Miroslav Táborský, Veronika Žilková, Miroslav Donutil a další populární herci. Věnuje se i komunikaci s veřejností a mládeží. Byl hlavním hostem Slánského festivalu amatérského filmu v roce 2005. Pozvání přijal i v roce 2006.